This must be a DJ Smokey exclusive. Buď zdrav, mudrci. Vládce náš, slunce naše jasné. Ty už jsi se prý setkal s mimozemšťanama, je to tak? Jo, kámo. Vole. Hvězdy byly tenkrát tak velký. Skoro stejně jako teď. Myslím si, že teď nejsou vidět. A co teda, jací byli? Jo, kámo. Byli docela týpečci. A ptali se mě na fakt hrozně otázky. Třeba, jestli mám doklady. A zezadu měli žlutý nápisy. Křišťálové kouli. Spatřil jsem něco hrozného. Jak vláda staví raketu, aby zničila mimozemšťany. Ale hovno si viděl, teď byl jenom sekretářka. To jsem byl. A vzal mi moje vlasy. Hliník! Odstěhoval se do Humpolce. Pane Špageteštajne, pusinko moje! Vítám vás. Moc rád tě vidím, kolegyně. Já vás. A To je on. kolego? Ahoj. Pusinko. Tak jo, dobrý. Dobrý. Kolegové a kolegyně, nastává ten moment. Myers je mezi námi. Ahoj. Vítej. Tak jo. Jo, díky. Super. Já už to radši dodělám sám. Jak jsem říkal, šel jsem si pro cigára a najednou mě ozářilo světlo a začal jsem jako vzlétat nahoru. A pak jsem se probudil na ocelový desce. To ne. Nekec. Je to tak, ale to nebylo to nejhorší. Potom mi začalo prostě něco vnikat. No, nebo víte co, já vám to ukážu. Posaďte se. To je síla. Ale to neuvěříš, co se stalo mně, hele. Prosím tě, víš, jak mám to pole, ne? Za stodolou, jak jsme tam orali, zapalovali stohy. Jasně. Jo? Tak jsem se rozhodl, že vezmu traktor, hrábě, pořádnou sílu a vyorám to tam nějaký kruhy, abych s nima komunikoval, ne? Jsem si našel workshopy na tom internetu, víš jak, a prostě přijali mě, jo? Tak jsem tam chodil půl roku, uběhlo a tak jsem tam vyoral 4 takový kruhy a jeden takový malej, jo? To znamenalo jako čau. A oni mi neposlali ani kolečko. No to snad ne. Na tohle nemáme čas. Proč se nás vlastně svolal, pane Špageteštajne? Konečně už máme Myerse. Pane Myersi? Jo, ano, totiž, podívejte se, tohle. Vláda vyvíjí raketu, pomocí které chce mimozemšťany udržet dál od země, v tajnosti. My se ale k té raketě připlížíme a do její hlavice namontujeme bombu. A až se ta raketa setká s těmi mimozemšťany, tak to vybuchne a my zničíme dřív je, než oni zničí nás. Jo, zabijeme je!